jednom městě. A vaše velké štěstí je, že volba padla zde, na Brandýs. Přátelé, za 2¼ minuty zde vypukne to, co jste v životě neviděli. Divadelní soubor Černý Petr a občanské sdružení Samoděj uspořádali letos již po páté akci s názvem Divadelní Brandýs. Letošní Divadelní Brandýs je vlastně trošku zvláštní v tom, že jsme začali už v pátek, takže vlastně se to rozšířilo o 3 dny, byť to bylo jenom večerní představení. A jinak máme krásný počasí, takže si myslím, že i ta účast za chvilku na to poslední dětské představení bude velká. V sobotu jsme tady měli klasický regionální divadelní soubory, který vlastně už si prošli premiérou, takže to byly všechny reprízy. Hrál nám tady divadelní soubor Klika. Hrál nám tady divadelní soubor Samodiv a na konci jsme měli premiéru s Černým Petrem. Teďko v neděli už tady proběhlo představení Potrestaná lakota, to bylo divadelko Kůzle, a teď nás čeká divadelní soubor Scéna z Kralup, které tady mají připravené nějaké takové jako jarmareční vystoupení. No a po tom jarmarečním představení divadelního souboru Scéna nás čeká ještě divadelní soutěž pro děti, která se minule osvědčila, a tentokrát je na téma Perníková chaloupka, tak jsem zvědavej, kolik lidí se přihlásí, máme tady pro ně připravené nějaké drobnosti jako ceny. Divadelní Brandýs se konal na nádvoří Brandýského zámku a v místním kině. Kromě samotných divadelních vystoupení bylo na programu i autorské čtení a hudební vystoupení. Jsem gentleman však nezdárný, když vklesí v křeslo cukrárny, upím mlčky svoji kávu, rázem se měním na nemravu. No a doufám, že jestli to všechno vyjde, tak se tady zase příští rok někdy začátkem září, jako obvykle, sejdeme. A myslím si, že ten 3denní festival dodržíme, protože se to osvědčilo a ten páteční večer ty lidi přece po práci chtějí strávit nějak divadelně, takže jsme jim dali příležitost. Návštěvnost byla, takže se těšíme příští rok.